Kotvení střešních tašek, velké téma. Dneska se podíváme na to, jak se navrhuje kotvení střešních tašek, a to dle metodiky podle pravidel pro navrhování a provádění střech od cechu klempířů, pokryvačů a tesařů ČR. Týká se to střešních tašek jak betonových, tak pálených. V tomto videu se nebudeme zabývat úplně bobrovkama a nebudeme se úplně zabývat prejzovou krytinou. Začneme tedy. Otevřeme si velkou modrou knihu, tady tuhle. Zajímá nás část 6. Co to je? A sice pravidla pro pokrývání pálenou a betonovou krytinou, která začíná na straně 145. Přesně kapitola 1.2. Opatření proti účinkům větru, která začíná na straně 150. Ještě než začneme, tak si řekneme pár zákonitostí, které je nutné dodržet ve všech případech. A sice v případech střech budov nacházejících se ve větrných větrových oblastech 1 až 4, které si za chvíli ukážeme, se na sklonech v rozmezí od 10 do 60 stupňů počty připevněných tašek stanovují na základě tabulek v příloze 1 k části 6 těchto pravidel. Tímto návrhem se budeme co nevidět zabývat. Na sklonech od 60 do 75 stupňů se v ploše střechy připevňuje každá taška pomocí vrutu nebo vhodné příchytky. Bez ohledu na zmíněná pravidla je nezbytné mechanicky připevnit každou tašku na štítové hraně, hřebeni, nároží, úžlabí, pultu, okapní hraně a kolem všech střešních prostupů. Též je nutné připevnit veškeré řezané tašky a tašky s odstraněným závěsným ozubem, to je velice důležité. Poté prokázání vhodnosti připevnění podrobným výpočtem podle ČSN EN 1991-1-4, jinými slovy Eurocode 1 část 4, navrhování proti účinkům větru, je nezbytné u budov ve větrných oblastech 5 a výše, budov s rychle pronikajícím větrem do vnitřních prostor, například při otevření vrat, budov na exponovaných místech s náročnými klimatickými podmínkami, budov s výškou hřebene nad 30 metrů, budov se sklonem střechy pod 10 stupňů a budov postavených v nadmořské výšce vyšší než 600 metrů nad mořem. Ano, přesně tak. Vyjde-li při návrhu vyšší počet příchytek či jiných mechanických, řekněme, kotevních prvků, které nelze jakoby do té střešní tašky použít, nelze použít tu danou střešní tašku, což je celkem logické. Tak, to bychom měli. Nyní teda přejdeme k tomu návrhu kotvení, které se nachází v příloze číslo 1 k části 6 těchto pravidel a nalistujeme si stránku 181. Hnedka z kraje vidíme mapu zmíněných větrných oblastí dle Eurocodu 1, zatížení konstrukcí část 1-4, obecná zatížení větrem. Tady můžeme vidět, že vlastně na té mapě máme nějakým způsobem rozdělenou oblast 1 až 5 podle nějaké výchozí základní rychlosti větru v metrech za sekundu. Na další stránce vidíme kategorie terénu, které se rozdělují na kategorii 1 až 4 podle toho, jak moc je budova exponována vůči větru. Dále vidíme rozdělení oblastí jednotlivých typů střech, jmenovitě sedlové, valbové a pultové, a vidíme, že tady máme nějakou štítovou oblast, okapovou oblast, hřebenovou oblast a vnitřní oblast. Potom tady můžeme vidět vlastně podle jakých vzorečků se tady tyto oblasti počítají, nebo řekněme jejich rozměry. No a potom nás čeká přesně 120 tabulek, na základě kterých navrhujeme počet a rozmístění příchytek podle tvaru střechy, kategorie terénu, výšky budovy, větrné oblasti, podle oblasti na střeše a podle počtu střešních tašek na metr čtvereční. Jo, a podle toho, zdali se jedná o uzavřenou konstrukci či částečně uzavřenou konstrukci. O co jde? Zjednodušeně řečeno, uzavřená konstrukce předpokládá, že okna a dveře jsou během působení větru trvale uzavřené. U částečně uzavřené konstrukce je to naopak, tam se předpokládá, že jsou nějaké otvory, které nějakým způsobem dovolují vnik toho větru do samotného objektu. Řekněme třeba nějaká pergola, stodola nebo logistický přístřešek, něco takového. Tam nelze zaručit uzavření otvorů. Tak, nyní si uděláme modelový příklad, aby jsme pochopili vlastně tu posloupnost toho návrhu podle přílohy 1 části 6 pravidel. Dům, podívám se z okna, na adrese Uzávor 280 v Kralicích nad Oslavou, což je vedle u nás ve vesnici. Takhle vypadá dům zvenku.
disponuje sedlovou střechou se sklonem zhruba 45 stupňů, výšku si též profesionálně tipneme zhruba 9 metrů a řekněme, že na střechu chceme dát tašku od Wienerbergeru Tondach Contiton 12 neboli Storo 12, která má na 1 metr čtvereční spotřebu přibližně 12 až 13,5 kusu podle toho, jak si ji posunu. Dům se nachází v nadmořské výšce přibližně 410 metrů nad mořem, není tedy potřeba dodatečných výpočtů či ověření. Co se týče kategorie terénu, tak za mě to sedí na 3. ANEP. Oblasti rovnoměrně pokryté vegetací, pozemními stavbami nebo izolovanými překážkami. Jejich vzdálenost je maximálně 20násobek výšky překážek, jako jsou vesnice, předměstský terén a souvislý les. To sedí. Co se týče větrové oblasti, tak se nacházíme krásně ve 3. No a teď už nám nic nebrání v tom, abychom si v modré Bibli našli příslušnou tabulku. Tabulku jsme našli, přesněji se jedná o tabulku 642, kde se dozvíme, že potřebujeme kotvit zejména oblast 1 a 2 sedlové střechy, a to v rozmístění 1:2 a 1:3. Jak vypadají jednotlivá rozmístění? Takhle. Je nutné podotknout, že jednotliví výrobci střešních tašek mají většinou ve svých montážních návodech předepsáno, jak mechanicky kotvit své střešní tašky. Podobný výpočet, který jsme si tady ukázali, ne-li stejný, má vlastně například KM Beta a velice podobný má například i samotný Wienerberger. Jenže řekněme, že tady ty pravidla od cechu jsou nějakým takovým tím standardem, který by bylo dobré dodržovat vlastně ve všech jakýchkoliv případech. To bylo dneska za mě vše. Pokud máte nějaké dotazy, nebojte se mě napsat do komentáře a já vám je hnedka zodpovím. Mé jméno je Jan Kurka a jsem váš průvodce světem střech.